Čau lidi, já vás vítám u mého let's play ze hry Shakes and Fidget. Takže my jsme na světě 16. To máme našeho Destoreda. Tak. Jdeme si do arény. A to vypadá dobře. Vypadá velice dobře. A je to tam. Je to tam. Já vyvedou baterii. To ale chvilku asi střihnu. Ale zatím ne. Tak začnu na řadě 4. To je Daní Klobasa v cechu The Masters. Tak a dneska budeme zvát lidi do cechu. Tak. Nejdřív nedáme si podzemí arénku. Výborně. A 20. No, tady je jí hodně, co nemají. Hej. Jsi v píči, co? Nejsem. Tak budeme zvát jenom toho, kdo má už elektrárky, protože to je známka toho, že je aktivní. Ne. Aha. Prodám postavu, nemám zájem. Zkus to, ne. Aha, tenhle je, ale je v cechu. Tak já dám. Budu to postupně zvyšovat. Nemá elíky, nemá elíky. Má elíky, ale je. Jo, tak tady asi nikdo takovej není. A výtečně! Ten nemá cech a má i věčný život, tak to hned potřebujeme. Je výborně, jednoho jsme pozvali. Ano, ano, tak. Trať střídnu a jsem zpět, co bydu. Takže čau, jsme zpět. A veliká nám cech. A to budou LPZ, když se podívejíme.
arénu. No tak to. Jak já raní lepil kocoviny. Jsem na Vodovi vždycky chtěl. No, tak to bylo nějak moc kritiků, ne? Zdaře vidíka. Takže kostný válečník, opět. A nevím, jak se válil jsem, ale to bylo jenom jedno vymaxování, to nic čem nerozhoduje. Kritik! Tak to bylo celkem dobrý. Celkem dost dobrý. Tak tady na té postavě už asi nic. Tak a jsme na světě 4.stream.cz, kde je náš Daník Lebasa. Vymaxujeme se a jdeme na podzemí opět. A sakra, taky okous. A tohle nebylo moc okous. Krát, už konec. A ještě tady na světě. Nevím, kolik ani 16, jo 16. Kde je Destorent. Pokud máme arénu, takže já to teda podzemí, takže já to střihnu a vrátím se, až budeme moc skoro. Takže čau lidi, já jsem tu zatím na světě 13. Máme náš účet GH jako nebo 2. Já teď vypnu zvuk, čau. Já teď vypnu zvuk, ale natáčet budu dál. Cože? Jestli právě to nebyla ta poslední kapka. No, po takovém kázání asi zdrhnu i já. No nic, zavolám policii. No počkej, aspoň do večera. Teď už je to stejně jedno. Švadrová, to samý jste říkala včera, jak dlouho myslíte, že budeme ještě čekat? Jindřichu, je to především moje věc, jo? Nakonec můžu říct, že jsem tu smlouvu podepsala opravdu já. No to byste tomu nesadila korunu. To by vás totiž zašili oba dva. Já pro podvod a vás za napomáhání a křivý svědectví. Přitom ten zpratek za to vůbec nestojí. Žádný policajti se volat nebudou. Dokud to sama nedokoním. To taky prostě špatně. A ten příští den ještě budeme zpět.
chtěl prolet, tak vlastně se vydržím. Dobře, že jsem vás mohl potěšit. Ne, to ne. Jsem rád, že to na mě nemůže nikdo volit. Protože já jsem se vás tak nedotkl. Takový hajzlík je doma prej. Takhle trpíte a se vám usmívá. To se nás tady kdyby mě litovalo, tak to bych se mi ještě přitížil. Já z toho taky nemám dobrý pocit. To jsme to vysvětlili. Stejně je mám rád se potom se do mrtvoly. Já nechápu, proč je to první tak boží. Já taky ne, ale musíš tomu dát čas. Tak stejně se nedá nic jiného dělat. Ale já nemůžu, že tak chápeš. Musím ale sehnat právníka, musím se na ní zastavit. Nějaký dát najevo, že na to není sama. Co by se zabije? No to je právě to, co tě má docela zazlí. Ale já ji znám, začne na tebe tlačit. A co když řekne? Buď já, anebo tvoje dcera. No tak to nevím. No, tak na tohle by se měl být připravený. Přece se nemůžu vykašlat na vlastní rodinu. No, co budeš muset. Ale už stejně nikdo nepomůže. Čekáte dlouho? Ne, zdržel jsem se u toho vesnice. Dělal to po potíže. Já taky dělám potíže. Tam ředitel jenom nechápe, co si od té návštěvy slibuje. Co si ještě s paní Vágnerovou chcete říct. Zbytečně tím rozrušíte sebe i nezlobte se, je to i můj názor. Já vám to neděkuju, ale to přesto půjdu. A nic tak nemusíte. Tudy, jdeme do té zadní budovy. Vůbec, proč tam? Já jsem psychiatrie. No to ano, ale psychiatrie je jinde. Reakci vězenské nemocnice. Jo, takhle. Takže už víte se, že když vrtulníka blázen, že jo? To všechno vidíte sami. Ahoj, Tíšku. Jsi šikovnej. A za odměnu dostaneš? Jo. A ten si